soupeř lepší. Kvalita, rozhodla kvalita kádru a prostě soupeř je lepší. Dnešní utkání bylo z naší strany, jsme se těšili, protože máme hodně hráčů z hájů, takže kluci měli o motivaci navíc. Navíc to byl náš poslední zápas tady na přírodní trávě a před domácím publikem, protože poslední dvě kola hrajeme na Mikulce na Umělce, tak jsme se chtěli vítězně rozloučit se zdejším prostředím. A já myslím, že zápas se odvíjel nějak podle očekávání, jo, že budeme na míči, soupeř bude v bloku a my budeme obehrávat a bude záležet na naší kvalitě, jak se tam brzo dostaneme, kdy dáme branku a podle toho průběh. Jo, takže já si myslím, že to utkání dneska šlo za náma. No, tak myslím si, že Dukla byla jasně lepší, hraje hezký fotbal, pěkně si to umí nahrát v prostředku, vlastně když hrajou útočnou fázi, tak hrajou v podstatě jenom na tři obránce a samozřejmě nás přehrávali suverénně, takže bylo to jen takové čekání na první gol, když jsme ho dostali, tak oni se trošku uklidnili no, a pak se to už víceméně tak dohrávalo s tím, že teda oni měli převahu. A myslím, že celý zápas jsme byli lepší, fotbalovější, takže zasloužený vítězství z mýho pohledu. My jsme se na ten zápas připravili dlouho a bylo to vlastně pro nás taky jako povinný vítězství, že HM mají málo bodů a my chceme stoupat tabulkou vejš, takže to byla pro nás trošku povinnost a myslím, že jsme to splnili dobře. No, neřekl bych, že to bylo nějak extrémně vyhecovaný, samozřejmě proběhly nějaký SMSky nebo tak, ale bylo to normálně v rámci nějakého slušného chování. No tak spoustu kluků znám, takže jsme se o tom bavili, těšili jsme se na ten zápas, tak ono vlastně polovina hráčů tady na Dukle je z hájů, nebo začínali na hájích, nebo prostě někdy se tam objevili. Takže trošku jsme se hecovali, ale nebylo to nějak výrazný, takže v podstatě to byl jako normální zápas pro nás. Spíš taky jako, že možná to bylo něco i přátelštější, že se s těma klukama známe, takže. Já si myslím, že hlavně nejhorší je to, že od samého začátku soutěže se potýkáme s problémem, že jedno, dvě kola po sobě nehrajeme ve stejné sestavě. Prostě spousta nemocných, zraněných a takhle to furt lepíme, každý zápas vždycky prostě měním, 3-4 posty měním, že jo. A došli útočníci, že jo. No, to je docela těžká otázka, jak samozřejmě se pokusíme potrénovat co nejlíp, ale je to samozřejmě o tréninkové morálce a nebudu zastírat, že bychom potřebovali nějaký hráče, no. Potřebujeme prostě nejenom kusy, ale potřebujeme nějakou kvalitu trochu, protože bohužel v současné době asi nejsme úplně konkurenceschopní v té soutěži. No, pokračovat v té práci, kterou jsme načali, ten tým se jako pořád ještě sehrává, my jsme se vlastně neznali vůbec na začátku. A já myslím, že to je dobrým směrem, jako pár zápasů se nám nepovedlo, občas nám trošku chybí jako dotažení těch akcí až do konce, ale fotbalově myslím, že jsme na tom velmi dobře, máme tady nějakých 16-17 lidí, kteří jsou vyrovnaný a na velmi dobrý fotbalový úrovni, takže já myslím, že to půjde nahoru, já tomu věřím. Jestli vhodně doplníme, to se teprve uvidí, ale myslím si, že to bude strop 1-2 hráči, že víc určitě ne. Jako určitě budeme se snažit nějaký hráče sem přilákat na háje, aby jsme to trošku posílili a budeme prostě bojovat, no. Je to furt se hraje o hodně bodů a nevzdáme to, že jo, to je hrát musíme to dohrát prostě.